Kudy a přes co vede cesta z fakulty ekonomické do Mladoboleslavské Škodovky, se teď dozvíme od absolventky fakulty ekonomické Karolíny Zlochové, protože ta je projektová manažerka zmíněné firmy. Pojďme to vzít pěkně po pořádku. Co dělá projektová manažerka v Mladoboleslavské Škodovce? Tak já jsem se tam ocitla poměrně náhodou, protože mě zaujal trainee program, přes který jsem se tam dostala v roce 2018 bezprostředně po absolvování tady vysoké školy zde v Plzni. A moje cesta mě zavedla opět trochu jinak, protože ten trainee program slouží k tomu, aby ti absolventi toho trainee programu vlastně si procestovali tu Škodovku a vyzkoušeli si různá oddělení, navštívili různou zahraniční destinaci. A u mě to bylo trochu jinak, protože mě oslnilo hned první oddělení, kde jsem v podstatě zůstala celé 4 roky a 2 měsíce. A to konkrétně oddělení, kde jsem mohla se podílet na redukci komplexity vozů. Takže to bylo velice zajímavé, protože to bylo opravdu velice komplexní téma a to mě právě bavilo. A nicméně letos v listopadu, znamená teďko, jsem změnila oddělení, protože už přeci jen jsem tam byla dlouhou dobu poměrně a teďka dělám projektovou manažerku elektrických vozů. A co je tedy náplní práce projektové manažerky? Tak náplní práce teďka aktuálně je v podstatě, já mám na starosti Länderweiterung, což znamená rozšíření zahraničních trhů a vstup na nové trhy s našimi elektrickými vozy, takže to mám teďka aktuálně na starosti. Těch věcí je samozřejmě trošku více, ale to bych tady asi neopisovala do detailu. Dobře, pojďme se vrátit pár let zpátky, jenom skutečně málo let. Ty jsi absolvovala na fakultě ekonomické studijní program systémy projektového řízení. Jak ti tenhle ten studijní program pomohl k vykonávání tvé současné pozice? Tak já si myslím, řekla bych, že mi pomohl poměrně hodně. Ale musím říct, že k tomu, abych se dostala do Mladoboleslavské Škodovky, mi pomohl zároveň projekt univerzitní, který se jmenuje Formula Student, protože tam jsem odhalila svou vášeň pro automobilový průmysl. Takže vlastně to, co jsem se naučila na fakultě ekonomické, ty teoretické znalosti jsem mohla aplikovat právě na tomto projektu. A to si nesmírně vážím, protože to mě posunulo zase úplně někam jinam. A díky tomu jsem vlastně Mladoboleslavské Škodovce, protože jsem netušila, že můj zájem o automotiv bude tak enormní. Takže. Byla to tvoje první pracovní pozice hned po škole? Nebyla, je pravda, že jsem chodila na různé brigády a pracovala jsem ještě ve dvou společnostech předtím, než jsem nastoupila do Škoda Auto. Konkrétně jsem pracovala v Doosan Škoda Power a následně v Lear Corporation zde v Plzni. Myslíš si, že pro studenty ekonomických fakult důležité, aby už během studia získávali nějakou praxi? Řekla bych, že určitě ano, protože právě to, co se tam naučí, je třeba využít i v praxi, aby si to i lépe zapamatovali, aby získali hlavně zkušenosti, které pak uplatní právě v další vysněné práci, když to tak řeknu. Takže rozhodně myslím si, že se vyplatí pracovat během studiu, alespoň tak, aby to ten člověk zvládnul, to studium. Nicméně může se vyzkoušet i alternativa třeba pracovat na těch projektech univerzitních. A za mých časů, pro mě už to docela dávno, ale tak necelých 5 let zpátky, tak tam bylo poměrně dost těch projektů a v podstatě člověk mohl spolupracovat se studenty z různých fakult. S fakultou aplikovaných věd, elektrotechnickou, strojní. A tahle ta spolupráce je právě posune nesmírně hodně, protože to si pak vyzkouší tu spolupráci, která je čeká následně i po tom studiu. Protože já teďka právě ve Škodovce spolupracuji s lidmi z různých oddělení. A právě ta zkušenost z projektu Formula Student mě posunula tak a získala jsem na ty zkušenosti, které jsem potom mohla aplikovat i zde ve Škoda Auto. Takže rozhodně doporučuji nejen teda práci ještě k tomu, že člověk studuje, že si jednak člověk něco vydělá, že? A zároveň získá ty zkušenosti. Ale zároveň doporučuji právě ty projekty univerzity, ať už je to Formula Student, anebo jakékoliv jiné projekty, a že jich tam je opravdu hodně a věřím tomu, že ta nabídka se neustále rozšiřuje, tak rozhodně se toho nebát a jít do toho. Ano, zabere to trošku času, někdy možná více, ale vyplatí se to každopádně. Měla jsi tu cestu takhle nastavenou od začátku, už když jsi nastupovala na vysokou školu, nebo se postupně tak vykrystalizovávala?
No, spíš se vykrystalizovávala, protože když jsem nastupovala na vysokou školu, tak jsem tak nějak ještě netušila, kam se posunu po tom absolvování, kde skončím. Určitě jsem měla nějaké vize, cíle, ale pravda je, že mě nenapadlo nikdy, že budu pracovat ve Škoda Auto. Nicméně díky tomu projektu zmíněnému jsem věděla velice dobře, co chci dělat. A tak jsem vlastně tam, kde jsem. Jak vzpomínáš na studia? Šla bys si znova na fakultu ekonomickou? Kdybych se rozhodla studovat ekonomku, tak určitě ano, protože fakulta ekonomická mi dala nesmírně mnoho šancí, zkušeností, znalostí a hlavně tady, čeho si vážím nejvíce, jsou ty zahraniční zkušenosti, protože jsem měla možnost vycestovat přes Erasmus do Německa, dále jsem měla možnost vycestovat do USA díky projektu Market University a tohle je prostě něco, co je k nezaplacení. Prostě zkušenost opravdu, kterou doporučuji všem studentům nebo budoucím studentům vysokých škol, ať rozhodně zváží to, že vycestují do zahraničí, protože to je za mě ta nejlepší zkušenost z celého studia, protože jsem potkala mnoho lidí z různých zemí. Byť jsem byla jenom v Německu, tak jsem potkala mnoho Indů a předtím jsem se s touto kulturou vůbec nesetkala a připadala jsem si tam jako v Indii, protože tam 80% studentů zahraničních bylo právě z Indie a jsou to pro mě ty nezapomenutelné zážitky a ráda na to vzpomínám a opravdu tahle kultura se mi zakořenila v srdci a prostě je zbožňuju. Ty si to trošku naznačila, ale přesto jako našich ostatních absolventů se i tebe zeptám, jaké doporučení by si dala těm studentům, kteří teď právě přemýšlí nad tím, že nastoupí na fakultu ekonomickou a nebo třeba už vědí, že tam chtějí, tak jaké doporučení by si pro ně měla pro ty následující roky, které je čekají? Tak to doporučení se týká hlavně těch zahraničních stáží, ať už je to studijní nebo pracovní stáž, protože můžou podle mě vycestovat i pracovně. Nicméně určitě využít tady možnost na Erasmus, Free Movers a Market University, protože to je opravdu za mě top výběr. A dále bych doporučila zúčastnit se dobrovolných projektů. Oni teda asi nejsou úplně placené, ty projekty univerzitní, ale právě, byť za to ten člověk nedostane zaplaceno, tak ty zkušenosti, co získá, uplatní úplně krásně v tom budoucím zaměstnání. Takže vůbec se nebát toho, že to není placené, třeba už je, nevím, ale určitě do toho jít a získávat ty zkušenosti, protože když si to vezmete, tak těch studentů na té fakultě ekonomické je poměrně mnoho. A aby ten člověk získal určitou konkurenční výhodu, tak se musí v něčem snažit víc. To znamená, ať už v těch jazycích, to znamená vycestovat, naučit se třeba druhý jazyk. Mně moc pomohlo to Německo, protože ve Škodovce se mluví převážně německy, takže bez němčiny bych se tam asi moc neuplatnila, záleží v jakém oddělení, ale ve většině spíš ta němčina. Takže tohle je ta jedna věc, která je důležitá pro konkurenceschopnost mezi těmi všemi dalšími absolventy. A druhá věc jsou právě ty dobrovolné projekty nebo univerzitní projekty, protože tam se získají právě ty další zkušenosti a i ty jazyky tam může člověk uplatnit, jo? Protože to, co se naučí, to pak krásně může uplatnit i v tom dalším projektu. Takže tohle to jsou dvě podle mě nejdůležitější věci, které by ty studenti budoucí a budoucí absolventi měli rozhodně brát na vědomí, pokud se chtějí v budoucnu dobře uplatnit. Protože pokud nebudou umět příliš mnoho jazyků, nebo aspoň jeden pořádně, i když to v dnešní době už je podle mě málo, tak budou mít docela problém sehnat práci, která je bude bavit a budou mít velkou konkurenci na trhu práce. A popravdě těch ekonomek tady v Čechách, v České republice není moc málo. Máme, že jo, další fakulty v různých dalších městech, takže opravdu ten člověk, pokud se chce uplatnit dobře a být konkurenceschopný, tak musí proto už během studia něco udělat. Takže nechodit pouze, řeknu, na zábavu, ale zároveň chodit i na tu praxi. To znamená zúčastnit se toho projektu a zároveň vyjet na ten Erasmus nebo na zahraniční stáž. Ano, to je skutečně spousta doporučení od projektové manažerky Karoliny Zlochové, která absolvovala fakultu ekonomickou Západočeské univerzity a vy díky ní a její zkušenosti teď vidíte, kam až můžou vést vaše kroky právě z této fakulty.